Dělej, my to nemůžeme najít! Jste všichni zalogovaný. Za litr koupím. Je první stránka volna. FTFko tak nejde, jak jo, to FTFko tak nejde. No tak já vás všichni zdravím. Čekali jste, že přijdu, ale byl jsem krmot, ale kde bohužel. Ale tak dělej, prosím tě. My čekáme na to SVFko. To nemůžu najít. SVFko nemůžeme dostat. Takhle nám vždy kešuje. Ale teď nemá robotky, teď to půjde těžko. Už bude ladit, víš? Musí to pak zalogovat. Tam ne, tam žádný není ty. A on přinese... Kde máš nulu? Vysvětluj, že A co nemůže, Co kdyby to píplo? A ještě bylo pěkný, ne? Našel Ty se mě nesměj. Hledej cash, ty můžeš back. Proč? Není v tom cash? No tak já půjdu. Ne. Ale to nešlo. Ty vole, fakt to tam bylo, kdo to tam hledal? A my jsme to nemohli najít, to je hrozný. Já se stejně budem tady. Co prodáváte? Já jsem si říkal, že poprvé vidím bylo vlastně. Tak. Já zpátky, on dostal. No, mimochodem, mi nějak dal dneska první kočárek drive-in. Už máš na to? A teta ho řídil, teda strejda ho řídil domů. Jaké důvěra. Ty jsi mu ho svěřil? Víš, co bylo pěkný? Já šel vedle. Já bych těšil to. A jsem říkal, to nežeň, to nikdo nesmí. No jo, ale právě bydlí tamhle, že jo? Hodíš to na kole v pohodě. Jako. Tohle jste se zapomněli podepsat. Hele, asi takhle, já jsem dopil to pivo, já jsem se sednul před auto, tak jak jdu. A docela dlouho, takže. Takže ne, ale dnesky dorazil. Tak teda, Dnesky zase s křížkem po finusu. Ale kam jste jel? ale už je to skovaný! Já teda budu skromný, dám se do počtu. Ne. A zrovna takový pěkný téma, boží muka. Jaký pomalej, jo? Musíme tam dát, že Že tady fronta na to, rychle. Dělá ten zápis. A už to a byli to rozhodla téma doma. Nic, tak něco dělám to. Myslím si, že jsme nějaký náboženský fanatik. Tam byla policajti, no. Je boží. Nepovolená demonstrace. Ale to pak vypadá jak to bylo odpustku, že jo? A červený myšlí. Jsem přijel s Karlou Kuretu. Doufám, že máš povolení pořádání demonstrace. Já víc jak 10. Ale už je to skovaný! Hele, když jsem psal, jsem ještě se to hospodě. Hele, prosím tě, ten bonus si napiš, jo. Ne, ten je tady.